Nejzáhadnější horou na světě je nepochybně tibetská hora Kailas, která je opředena množstvím mýtů a legend. Dnes už nikdo přesně neumí rozlišit, co je staletími šířená vzpomínka a kdy už začíná legenda. Pravdou je však to, že dosud se na ní nepodařilo vystoupit žádnému horolezci. Jaké záhady hora Kailas ukrývá? Možná se to mnohým bude zdát až nemožné, ale skutečně se na vrchol hory Kailas zatím nepodařilo vystoupit žádnému horolezci na světě. Přestože čínská vláda v minulosti vydala několik oficiálních povolení na výstup, vždy se počasí tak neuvěřitelně pokazilo, že dobývání hory se muselo ústavičně odkládat. První povolení dostal slavný italský horolezec Reinhold Messner. Přesto nahoru nikdy nelezl. Messner argumentoval tím, že hora Kailas je posvátná a jedna legenda mluví také o tom, že vrchol hory je nedostupný pro kteréhokoliv člověka a že bohové nikdy nedopustí, aby obyčejný smrtelník stál na jeho vrcholu. Špička hory Kailas je totiž posvátná pro 4 asijské náboženství: buddhismus, hinduismus, džinismus a Peon. Navzdory této legendě se pokusilo horu Kailas zdolat několik horolezců, ale pokaždé to skončilo tragicky. Mystérium hory Kailas. Další velmi rozšířená legenda hovoří o tom, že pod horou Kailas se nachází jeden ze vstupů do bájné země Šambali. Je to údajně krajina osídlená lidmi s nadpozemskými schopnostmi. Legenda dále říká, že bez jejich souhlasu do této podzemní říše nemůže vstoupit žádný smrtelník. Vchod je navíc uzavřen 7 branami, které jsou zajištěny různými nástrahami. Tou první je, že každý člověk v blízkosti první brány velmi rychle zestárne a během několika hodin zemře. Málo kdo by asi této legendě věřil, ale profesor Ernst Muldašev, který je světově uznávaným oftalmologem a zároveň odborníkem v oblasti záhad, tvrdí, že na této legendě může být opravdu něco pravdivé. Profesor Muldašev navštívil Tibet několikrát a byl i u hory Kailas, kde zjistil, že v blízkosti ní běží lidský věk mnohem rychleji. Zjistil zajímavou věc. Za 12 hodin, které člověk u hory Kailas stráví, zestárne asi o 2 týdny. Důkazem toho je rychlejší růst nechtů a vlasů. Místní mniši Muldaševovi řekli, že se jedná o slabé vyzařování první podzemní brány do Šambaly. Ten, kdo se dostane k první bráně, by údajně každou minutou zestárnul asi o rok. Toto je však jen první z mnoha záhad hory Kailas. Tajemný je totiž i samotný vrchol hory. Oficiální čínské měření uvádí, že Kailas měří 6714 metrů. Místní lidé však tvrdí, že hora má výšku jen 6666 metrů. Na vrcholu je údajně uměle postavená pyramida a proto má podle oficiálního měření 6714 metrů. Může být náhoda i to, že pyramida na vrcholu je orientována přesně podle světových stran. Mniši navíc profesorovi Muldaševovi řekli, že pyramida na vrcholku hory je dutá
a uvnitř jsou tajné prostory. Vchod do nitra pyramidy prý znají jen vyvolení a bez jejich pomoci se nelze do ní dostat. Těžko se tato tvrzení dají ověřit, protože na vrcholu hory Kailas dosud nestál žádný člověk z naší civilizace. Zarážející poloha hory Kailas. Odborníky z celého světa překvapuje fascinující zeměpisná poloha hory. Její vzdálenost od severního pólu je přesně 6666 km a od jižního pólu to je přesně 13 332 km, tedy dvakrát 6666. Navíc poledník procházející horou Kailas je vrcholem rozdělen přesně v 1/3. To však ještě není všechno. Ve vzdálenosti 6666 km od hory leží megalitická stavba Stonehenge. Spojnice hory a severního pólu, vedena po obvodu země, protne na americkém kontinentu nejvýznamnější obřadní centrum Střední Ameriky Teotihuacán. Pokud spojíme vrchol Kailasu se středem země, na druhé straně planety se zase dostaneme k Velikonočnímu ostrovu. Může být toto všechno jen náhoda? Muldašev je přesvědčen, že určitě ne. Tibetané totiž profesorovi řekli i o tom, že hora Kailas v dávných dobách tvořila severní pól planety a Velikonoční ostrov zase jižní pól. Pak však přišla obrovská katastrofa a zemská osa se vychýlila o 60 stupňů. Při této katastrofě prý byla zničena vyspělá civilizace, která tuto katastrofu předpověděla, a tak se všichni významní obyvatelé ukryli před kataklizmy do podzemí, kde dodnes žijí v říši jménem Šambala. Na zemském povrchu zůstali lidé, kteří vybudovali současnou civilizaci. Může být část této legendy pravdivá? Profesor Muldašev si ve své knize Hledání města bohů myslí, že jádro legendy pravdivé skutečně může být. Vždyť proč jinak by obyvatelé Velikonočního ostrova nazývali svůj domov Piho Tehenu, což v překladu znamená pupek světa. Navíc Muldašev v okolí hory Kailas viděl ve sněhu, ale i ve zdejších porostech známé obrazce, které v Evropě známe jako kruhy v obilí. Tibetští mniši o nich hovoří, že se jedná o zprávy ze Šambaly, které dávají obyvatelé jejich příbuzným na povrchu země. Ve starých tibetských textech se píše, žádnému smrtelníkovi nebylo dovoleno vystoupat na vrchol Kailasu, kde mezi mraky je příbytek bohů. Kdo se odváží se sem vypravit a spatřit tváře těchto bohů, bude usmrcen. Hora Kailas je dosud největší hádankou geologie a nikdo neumí říct, co se na vrcholu hory opravdu nachází, když se tam z naší civilizace doposud nikdo nedostal. Zda se to někomu podaří, je sporné. Hory Kailas se totiž obávají i nejzkušenější horolezci. Nabere někdo odvahu, aby horu Kailas pokořil a odhalil její tajemství, nebo si tato hora svá tajemství i nadále dobře uhlídá? Wikipedie ještě uvádí: Kailas či Kailáš či Geng Rinpoche je nejposvátnější tibetská hora. Nachází se v západním Tibetu
960 km západně od Lhasy a 100 km severně od města Purang v pohoří Transhimalaj. Má podobu téměř pravidelné pyramidy, ve vrcholových partiích je pokrytá ledovcem a věčným sněhem. Tak a to je konec videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a ti, co nemají odběr, tak díky za odběr a u dalších videí naslyšenou.